Co všechno v dnešním díle uvidíte? Sharpness, to ještě rozkrojíš. Pět levů, za který já to mám přesně. Umí Fire Aspect 2, Sharpness 4 a Knob Pack 2. Mám. Čekaj, si pozřím toto. Jo, tak mám. Mám ohnívej meč. Tak čo teď je tady ke Michal a Zekir? Čus. A vítáme vás u 22. dílu naší survival série, klasického survivalu, je to naše druhá série a co dnešní díl budeme dělat, tak to nám poví Zekir. Designovat Vengemine. Jo, protože v minulém díle, který vyšel před 10 měsíci, jsme si tam vykopali, tak dneska tady máme nějaký stonebricky, Zekir má nějak podobně stonebricku. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí. 19. prosince, půl pátý odpoledne. Tak jo, a jak vidíte, tak máme trošku vylepšené věci. Já tady mám brnění, tam je enchantovaný, a tady na kompáči mám Efficiency 4, lopatka Silk Touch Unbreaking 3, sekirka Unbreaking 3, meč Sharpness 4, Knockback 2 a luk Power 4, Unbreaking 3, Flame. Sekir, co máš ty na věcech? Tak na brnění Protection 3. Diamantový kromper Efficiency 3, lopata Efficiency 4 a Fortune 2, sekerka Efficiency 4 a Mreky 3, meč Bane of Arthropod 4 a Fortune 2, a luk Unbreaking 2 Infinity. Jo, tak a Zekir, dám ti tu čest, spláchni to. Tu je motička. O, už to jde. Ale kresu mě FPS ze 100 na 20. Mně na 600. Jak to tyče? Já mám 700. Tak ještě to nevypíne, ještě něco tyče vzadu. A už to můžeš po méčku vypnout. To už teče. Nic se nebuglo? Když se tě nebuglo. Tak. No, hodně věcí. Půl staku mrkví, 40 brambor, hodně semínek a nějaký ví, tak já to budu klidit. Že, počkej, takže obilí. Mám už zase celkem dost obilí. Semínka, jídlo a brambor jdu přepálit. Půlku. Počkej. Tohle ty brambory nevybírej, jo, to je na zasázení. A tady do naší výpalovny jdu dát to. Jdeme kopat? No. Je noc. Ten se vyspat? Taky se spavnul na spavnu, protože... ty věci, já naštěstí jsem mu tady to dal odtruhli, takže jsme o to nepřišli, o ty věci. Kraudot od minulé celá zaky přišel od své enchantovaný meč a myslím si, že teďka má lepší. No. Tak jo. Je to jedno Fortune 3. Jo, počkej, vidíš. To jsem vlastně chtěl ještě spojit v kovadlině. Tak. Já to mám přesně levy, tak jsi tak potěště. Tím od teďka budeme kopat, protože když se podívám, tak... moc uhlí nemáme. Takže musíme vykopat uhlí teď. Jo, jasně. Hop. Hop, 13 levů. Jaký je? Chci se podívat? No. A tak budeme šetřit, OK? No. Tak ho pojď si dát, kam ho dáme. No, třeba tam. Tak. A ještě, já jsem malinko hrál za kamerou. Za který si chceš, tak můžeš už jít kopat. A já ještě zajdu ukázat do nedru. OK. Tam jsem postavil, myslím, jednu cestu. Za tu dobu. Co taky? Přece jenom 10 měsíců, 10 měsíců, jak jsem se nudil. Tak. Port. Dobré. A tu... vidíte nether pevnost 56 bloků. A je to hnedka tady ta cesta, co se tady zatáčí. A můžeme se právě, když jsem to postavil, tak... tady vidíte 16. dubna 2016. Takže... více jak půl roku starý už to tady je.
A za Killin to ještě neviděl. To se právě na video. Takže už teďka můžeme v klidu chodit do pevnosti, vede to tam na jeden z těch mostů. Tak, jaký ty už kopeš? No. Jak to tady uděláme? Tady vím, že jsme minule měli problém s tím. Tady. S tím plotem, tak jak to uděláme? Že tady se budeme práskat akorát do hlavy, no to. Počkej. No tady vždycky tam jsou dva ploty, tak co bychom tady to okrajově skopli? No, co jsme chtěli skopit tady. Pak to nějak nevyšlo, tak... Tak chceš jít kopat, nebo mám skopnout ten plot já? No, všetci čtvorku, no to můžem já. No, tam mám vlastně jenom bríky, no. Ty tu mám zatím schody, ti hodím. Jo. Tak já bych si ještě tak dokraftil, no. Jo, díky. Stejně ještě budeme designovat tady stěny, takže... Tak. Budeš na nějak přemýšlet, jak stejně budeme muset ještě ty stěny a strop odkopat ještě jedno. Víš co, abychom tam dali ty stone breaky místo toho. To nějaké zvířata jsou vavku. Kaši na ně. No to pozabijem. No, můžeš aspoň bude jídlo. No, železo jsem našel. To se vytěží, to se bude hodit. Pamatuješ, jak jsme to tady kopali? No. A já to jsem se ještě díval? No. Pamatuješ, jak jsme tady tenkrát byli v tom dolu? No. No to ještě nebo ne? To bylo takový no, nejistý. Asi, hej. Asi? No, asi. Zítra? To bude rok, co jsme to točili. Přijde ti to? Ne. No to schválně ještě na to dívá, 20. prosince jsme to natáčeli. Tak po týdně jsou. Už to máš skopaný? Taky je 19. Ok, jak to ještě tak můžeš uklidit. K červeným výrobkům to patří, jo? Mhm. Díky. Ještě dvě stromy tu čo? Nechaj tam ještě. Ty už tam taky jsou docela dlouho. Tak nám ještě tu chvilku nech. Tak, tady tu všem bude ten krát žebřík. Tak jo, tady nikdo jako dlouho. Já vlastně opatku se jsem ptačem, no. Počkat, hoj na to. OK. No. Ještě jedna věc, co jsem zapomněl zmínit, tak jelikož máme ten server přes tu stránku, tak jsme aktuálně na verzi 1.10.2, není to 1.7.5 jako předtím. Takže takový menší upgrade. Hmm. Třeba až někdy půjdeme do endu, tak už tam budou ty nový dungeony. Viděl jsi už někdy ten nový dungeon, co je od 1.9? Hej. Naživo? Hmm. Jo, kdy? Já jsem si to zahrál. Aha. Takže jako víš, co tam všechno je. No. To bylo to, jak jsem říkal, byl nekonečný sérii. A, taky dal jsem dole, poslední schodiště. Tak jdeme robit stěny asi. Jo, ok, až tak potom pojedu od spoda. Jakou děláš stěnu, pravou nebo levou? Já robím tu levou. Když koukáš od spoda nebo od zhora, od těch schodů? Zhora. Zhora, takže děláš levou, takže to je tady ta. Jak jsou na ní ty torčky, ne? No. A jo. Tak. Ještě potom strop vlastně. Aha, že ozachu. Tak vidíte. Naše branch miny, spousta z nich ještě nevykopaná. Tady, tady.
Aha, to je dokonce i obsidian. A jak jsi služil víkend teda? Tak pohodě. Jo, BF-ko. Co jsi dělal? No BF-ko. Chaos? No, jsem to prešel. Za jeden den. Co jsi přešel? BF-ko. Battlefield 4. Jo. Už jsi koupil? Ne, to bylo iba ta trial. Jo, trial, už myslel, že jsi koupil. Ne. No, já si teda zvykli možno. Jo? A kdy to tak vidíš? No, tak to jo, uvidím. Mě se k tomu odhodláš. Tak. Tady možná ještě obok odkopnu. Uděláme to 4 vysoký. Tak co, jak to jde? Pohoda. Jo? Ja? Ty žil zůstat na tu sérii? No. Jako na všechno, co? Ještě zkus ty kobly nějak sbírat, protože jsem koukal, těch taky už moc nemáme. Tím, jak jsem to dával přepálit, tak... Já to sbíru. Ještě zkus... Víš, tak nezahazuj. Víš, mám 200 kg něco. Jo, tak to je dobrý. Čím víc, tím líp. Tady je Branchman, tady je Branchman, jasně. Tak. Jsou úplně zapomněte, tady vlastně jsou ty jeskyně. A malky něco je vzadu. Už nevím, co jsme tam chtěli vykopat. Poslední zeď. No. Sakra. Tak já mám spodek nadizajnovaný. No, nadizajnovaný, akorát jsem to obložil s tom brikama. Třeba jak to vypadá s tebou. Kde pak seš? Jo, ty už si celkem postoupil. No a vypadá to pěkně, se těším, až to bude hotový. Potom jsem dal Ghostony, alebo... Rosvampy. Alebo... Iron Berry a za to lávu. To bylo těž pěkně. Proč? Tak nic tady schořet nemůže, že? Kterou tisky by to šlo? A co jí mohlo být? Rozmyšlel bych, že na tu podlahu a za strop
nemohli dát ty jungle drevo. No, co jsme mohli udělat? Se s tou hlavou teďka vnuknu takový nápad. Víš jaký? Ne. Když jsme to dali od zhora a ty iron body by bylo prostě na stejno. Že prostě na stejných bocích by byly, víš co, a steklo by to ze zhora až dolů. No, co jsem na střed. No, třeba. Středovi. Jo, no. To by šlo, že by se to odkopalo. Jako šlo by to, ale bylo by to hodně, hodně kopání. Ale šlo by to, jako problém by to nebyl. Akorát, kde se hnat to vykláví. Tak tomu stačí iba hore dať do toho a dosť jako dole, no. Dobře, víš, jak by to stejkalo? No. Tím, že nejsme v nedru. Tak raz by to stěklo. Ora se, no. Ah, čo za kýr. Což tak můžeš vypadat, jak jsem to udělal. Co ty na to? Nice. Může takhle být? Mhm. OK. No, je tady hrozná tma. Tak. No, ještě třeba se může být. Tak. Tak. No, byl tu. A tu hore, a já tu by se dal na to by se odkopal. A dal bych to. Co? Je jungle schody a prostě jungle drevo. A jo, máme jungle? Pěkně. Nevím právě. Jsme to musím podat někde na videa s váma. Já mám pocit, že jungle ještě nemáme. Tak. Příští díl můžeme zajít ta pluskom, jako, není problém. Hmm. Tak, asi jdeme kopat tu další stěnu, ne? No. Je noc, ale to nevadí, protože je peaceful. Je tady celkem dost zvířat, tady je zakydův kuň. Co to je tam, to bílý? Pampeliška? What the fuck, kde jsou zakyd pampelišky bílý? Tak já to ještě tak budu obkládat, jo? Tak je to jdem kopat, jo. Tak to... Ach. Tak, dobré. Ono by stále pro příštím dělat ten průzkum. Můžeme. To byste až tak taky točil, jestli by ti to nevadilo. Bože. Než ještě, že bychom se každý vydali jedním směrem. Víš co, ale to je třeba rychlejc. Tím, že ten server už nehostuje tady já, tak by se to, tak by se to mohlo načítat taky v pohodě. Kdyby jsi chtěl vystřelat v kopání, tak řekni. Čo? Ne, že bys chtěl vystřelat v tom kopání, tak řekni. Já pojďu. A počkej, jungle třeba. Neschořilo by to potom, když by uprostřed takhle láva. No tak to by za Iron Bar mělo to dně. Víte, potom... A by ta lába mohla být vloženě jenom v prostředních třeba dvou blokách, nemuselo by to být celý. No vidně. No, protože to sklem. Obložíš. No, no protože to obložíš sklem. A potom vezmeš Byron Barry a za to by to a nebo, stěchalo nějako. A nebo třeba takový to tenký sklo by tam taky mohlo vypadat dobře. Víš, jaký sloup z toho. No, což tak ještě uvidí. Času dost. Tady tu sérii ještě nemáme v plánu skončit. Sice strom, no. Sice strom gold už máme, mám pocit, ale
Máme Stronghold, ne? No. Mám už je asi. Taky rok. To už taky rok starý video, jak jsme tenkrát byli. To je šílený. Tak další stack. Já už mám poslední 3 stacky z toho bliku, máš ještě nějaký potom? Jo, mám. Ale tak jak potom dáš, ještě čas, ale... Jak je to ještě hluboko? Jo, máš? Jsem dole. Dobré, tak to by možná i mohlo vyjít. Tak. Jo, dobré. A tady to je nějak tu jungle, jestli to chtěla sebe ještě udělat. No. Tak. To bychom měli. Tak už tak nahoru. Jo, počkej, my jsme ta... Taky dobrý. Teď to tady opožíme, aby jsme to potom odkopávali, když tam bude ta láva. Ten střed. Tak by tady byl odkopeš... něco. No, uvidíme. Jak to vypočítat, že jak to je hlavné, to je vlastně na nějaký čestný střed. Uvidíme, jak albo to dáme, albo dáme ty hřesanové lápy, jasně. A nebo glowstony. Alebo. Tak. Asi se půjdeme vyspat, ne? A uklidit inventář. Sakra. Nejdřív chceš jít spát? Hop. Karolika, máš to u mě teda ty skiny. No. Že nefungují. To... kobl. Stonebricky. Tak. Hlína. Kde je? Přepálit to jedno železo. Já jsem to svoje železo? Dobré. Tak. Počkej, ještě ten drivel. Co ho dáš? Štrk. Ty to někdo viděl. Ne? Já jsem tady, že jsem to někdo viděl. Dr, to nic. Drť. Nástroje. Čuval dvě. Co je ní? Tak to dáme pěst kouce. Ježišmarja, já jsem se... Počkej, ne, tu. Aha. Já věděl, že tu tady někdo máme. Tak jo. Čili krumpáč máme spojený, či já tady můžu odkopat tu truhlu. Taky víš, jak kdy tady byla ta druhá nahoře? Co? Víš, jak kdy tam byla ta druhá nahoře? Ne. Jak jsme kopali sklad. To si přesně pamatuju, jak jsi tady dával tu druhu. Aby jsme si tam mohli odložit věci. Pamatuješ? Tak. Co teďka? Nevím. Tak. Máme 23 minut, tak. Tak já nevím, co chceš dělat ještě. No. Tak. Já nevím. Jsem tak opravdu čekal, to bude na deal, ten branchman. Ačkej, tak jak to tady teda vypadá. Co, já bych to možná ještě... Takhle a ještě jak začal prostou briky a obložil to tady, počkej to ne zase. Takhle ještě, kdybychom to ještě udělali jakoby kruh z těch stone bricků. Tak, zajdeš tam nebo tam mám zajít? Ne. Tak, to hodí do už mě tady hodně dvouštva.
No. Kolko jich tomu třeba 5, co mi zdá? Počkej, já ti to hnedka říct přesně. No, 5. To však prosím tě dej. Je to? Káš? No, si myslím, že to takový pálí, co myslíš? No. Tak. Čekáš? Co zkoušíš? Jasně. Dobrý. Tak. Já nej, tak. Co bych? To je pečko. Tak. Co bychom se to ještě obkopali ten strop a tu podlahu tam? Ať okay. Příště můžeme jenom tři. Tak počkej, tak. Tady to ale bude problém, Zakir. Co? Tu je výběh, podle mě. Počkej. Stone break. Může se blok a to už je. Stone break. Může se tady to ještě. A tady už je plot. Co s tím? Tak zmenšíme. Ještě? Co? To je zmenší trošku. Jo. Že nevím, jako by nezdrhli. Tak vždycky, když by měla být díra pod tím plotem, tak by neměli zdrhnout, ne? No ale ten plot by jsem posunul. Co jsi posunul? No ten plot. Chceš posunout plot? No. Počkej, já vím jak. Uděláme to stejně, jako jsme to posouvali posledně. Šup. Šup. Píšte odsaď potvory. Tak. No to zrovna je potřeba, počkej, zase jsme naběhnou. Tady tu, ještě prosím tě v tom rohu. Díky. O kolik o jeden blok? Počkej, pořádně. O dvě, takže počkej, jako je jeden, dva, takže tu. Jo. Ty, co tady budou vevnitř, tak prostě zabijeme. Aha, mě došly bloky. Tak, dobrý. Tak. Zabiješ, nebo je vám zabít? Neumíš to s tím, co? Čo? Já to já jsem takový kál prostě zhradu. Jsi vás věku, co? Takže já vím, že to stačí pojedná. Okej, tak. Čo už. No. Já ten pod, tak počkej, dám ten pod. Haď mi. Tu ho máš. Vybrá hradzovo. Jde, sal. Bereš tu. Nech je. Stačí, tu už tam položíš. Tak. Tady do rohu, ne? Počkej, je od tě, jo? No, já jdu kopat, to si udělej. Teď nevím, jak jsem skončil. Jo, tu jsem to asi už odkopal. Co tam zase killuješ? Nic za bardzo. Zase tam taky něco zůstane. Ať tam zabijíš všechno. No tak to se nebojím. Hej, tak to zavadzají, ale... No. Tak, tady to ještě odkopeme. No. Dobré, tady to se odkopuje, tady tenkrát myslím to ten žebřík. Vzpomínám to, jak se to odkopával, ten žebřík tady.
Počkej, jednu chvíli odskočím iba. Okej. Takže taky jen chvilku pryč. Je to jenom ještě rychlosti do odkopu. Tak. Tamhle. A tak, dobré. Tak. Taky kde jsi? Dobrá, já jsem to zatím vykopal. Jo, ale tady se nedostanu. To jsem domyslel. Tak. Jo, je to tady. Tak. Dobré. Tak. No, nápad. Jsme to náhodou nešlo udělat ještě s tou brikama. Tak. No, bude stačit. Tak. Já jsem tu. Okej. Okay. Já jsem to tím dovykopal, takže tak můžeš jít zase zpátky nahoru. Trošku jsem tady zvětšil. Tak je takový ten strop. Tak tam ještě můžeme nechat takhle s tou briky a... Nebude jít, tady se to přece obloží přece pod tím, čili... To dřevo jako by bude tady na tom. Tady jak jsou ty hliněný růžky. Takhle to je ten strop, chod potom taky velký. To je jedno. Okej. Víš čeho, máš majtu. Co tam děláš? Máš? Musím, že jsem ti ho skopnu. Mám nějaký rychlý kumpáč. Jo? Tak počkej. Nic. A jo, vlastně já jsem vypnul PvPčko. Po posledním parku. Po posledním parku. Když bude to nebo to hlava. Tak jsi tak skopal. No, obsidian. No. Ten ještě teďka máme. Tak musel jsem se vyspát a máme přes 30 minut, že abych to asi pro dnešek ukončil, krásně jsme to naplnili. Tak. A ještě si vyklidím ta inventář, no. A se vyspíme. Tak. Dobré. Já se teraz BFka strašně milím, na šipku se sprintujem. No, kobl. Štěrk. A ještě z toho briky, co mě zůstaly. Op. No, tam byly věci. No, to si beriem. Věci. To si beriem. Ty dáme tu. A že vesko, to si nechám, ne? Čekaj, že si vzpomeneš. Já jsem bohatý. Jsem bohatý. A další tři stejky. Jsem bohatý. Co děláš? No to ničeho robil. Dom. Moje. Dom. No. Moje.
Pojďte mi to ukázat. Cikir. Ještě bych si dělal zemko cik. Ještě čo, ještě do toho zoberem, ještě do toho zoberem, ještě do toho. Ještě do toho zoberem. Pošapná strojka. S tím modem dám na meč. A chodím na to. To je další šarpné strojka, takže urobím si štvorku. Ale to je fajn aspoň, že bychom si dal na meč. Se schválně jdu podívat, kolik to bude stát. Čekaj, to si skvím. To šarpné, co tam ještě raz... 5 levů, za který já to mám přesně. Umí fajn aspekt 2, šarpné 4 a knohopek 2. Mám. Čekaj, já si pozřím toto. Jo, tak mám. Mám ohnívej meč. Toto stojí 4 a toto 3 a kdyby jsem to chcel spojit, že by to bylo šarpné 4. Tak 12. Tak. Přesním díle buď to těžit na XPčka nebo na ten pluskov, aby jsme našli džungli, tak. Já si tyto do knižky mám tak dole na bok. Dej si. Sharpness, no. A breaking dokonce. A meč vlastně už taky. Co se musím dát tam breaking, není tam ještě nějaký unbreaking? Možno bude. A ne, není. Ne, já tam ještě si čtvrtku možno potom robiť. Peťku. Někde. No, tak. Tak pojďte, když jsem to ukončit. Tak, kde budeš chtít? No, tak můžeme jít na ten balkon náš. OK. To by se zase těž mohli skopať. Aspoň bude dřevo. No. Pojď. Můžem? Mhm. Tak jak my to tam brzek ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi s vaším hodnocením přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.